Vážení hejtři, dnešní den budiš oslavován a chválen. Chválen jako Antonín Dolák, o kterém je toto mé další video. Vítejte na mém kanálu. Takže roztočil se větrák výborně. Takže co se stalo? Stalo se neuvěřitelné, hora se pohla. Antonín Dolák se uvědomil a vydal video s názvem Proč nebudu mazat hejty a negativní komentáře. Neuvěřitelné. Odkaz máte dole v popisku. Dámy a pánové, jistě uznáte, že toto téma jsem já nemohl minout. To je pokrok. Toto je pokrok a já jsem hrdý na to, že jsem byl u toho, že jsem se podílel, byť jen malinko. A také jsem hrdý na Antonína Doláka, že se obrátil k pravdě. Že konečně pochopil, o čem to je. Já miluju pochopení, milujme pochopení společně. Připadám si dnes jako můj idol Daniel Vávra. Já potírám cenzuru na internetu. Není to samozřejmě pochopitelně jen moje zásluha. Ale podílel jsem se. Antonín Dolák mě jmenoval ve svém videu několikrát. A za co především mu skládám respekt, je, že správně vyslovuje slovo kanál. Protože viděl mé video s hlavou v pračce. Hold, lingvista se nezapře. No. Na to video, které Antonín Dolák vydal, bych teď rád v bodech reagoval, protože přeci jenom. Antonín Dolák řekl něco jako, že to je experiment. Že to minimálně zkusí na pár týdnů, že nebude mazat všechny hejty, že všechny odblokoval, tak doufejme, že to unese. Držíme palce za všechny v anticenzorském klubu, aby mu to vydrželo a mohl být dále chválen a oslavován. Protože toto rozhodnutí, to je rozhodnutí chlapa, to má koule, bez ironie. Reálně tohle má koule, když přemýšlím, kolik lidí nasral, tak uznávám, toto rozhodnutí má fest ocelový koule. Neočekával jsem to a je to posun, pokrok, říkal jsem si, hele Dolák, to za chvíli už bude mrtvý téma. Už nemá co dát. Ale ty píčo, tohle? Udělalo to na mě dojem. Každopádně, pokud je to teď, tak jak říká, těším se na ten mejdan, co nastane pod komentářema u jeho videí. Chtěl bych Antonínovi říct pár věcí. O tom, co asi nastane. Prostě hejter posouvá člověka dál. Posouvá to tvorbu. Hejter křičí, kde jsou chyby, co bylo špatně a člověk se pak může poučit a vyrůst. S hejtrem je navíc sranda. Jeho toxicita nabíjí energii, posiluje, vzrušuje, chvalme hejtry. Ty vole. Tak, a teď už k tomu všemu, co si Antonín konečně uvědomil. Že když tam nechá hejtry, tak vznikne dialog i ze strany opozice těm hejtrům. A že to je daleko efektivnější způsob boje. Protože sám hejtr je pak v toxickém prostředí a trpí. Každý ho stírá. Hejtr nejvíc trpí, když mu dáš prostor, aby ze sebe udělal idiota sám. To si myslím já. Navíc mazat hejtra je pošetilost. Doporučuji jako velmi dobrý příklad a zkušenost z minulosti na mém kanále zhlédnout celou sérii videí Kauza Leon Scott, kde přesně se stalo to, že z jednoho malého hejtra, co byl vymazán z komentářů, se stal superhater, který si postavil svůj kanál a vybudoval ho pak na hejtění a skoro tím zničil daleko většího youtubera, že ten kanál se z toho prostě sbírá doteď. Leon Scott byl superhater a dokázal napáchat moc škody. Vytvořil celou komunitu prostě všech těch smazaných hejtrů, který neměli kde fňukat a ve kterých to bublalo. Prostě kde je poptávka, tam se stane nabídka. Udělal tak silný odboj, že to nechceš. Naštěstí se to dostalo do hledáčku mě, takže jsem přišel já a ten virus jsem odstranil, vyléčil. Ale mazání hejtrů není prostě dobrý způsob boje. Hejter ti de facto může říct tak nějak tři věci. Něco, co už o sobě víš. Čili, dobrý, no. Něco, co vím, no. Mám blbej hlas. No, jako mám, jako dementní, trošku dementní. Ale řekl bych, že jak mluvím, tak se to zlepšuje. Takže mi řekne něco, co vím, no. Tak. Za B, hejter ti řekne něco, co o sobě ještě nevíš. To je tohleto, za B, jo, má svoje dva podbody.
buď je celý ten bod za B brán ironicky, takže je to tak, že klasicky někdo, kdo tě poprvý v životě slyší nebo vidí, tak přesně ví, že jsi panic, že máš nudnej život, že je ti 12 zbrklost. Tomu se vysměju nejvíc, protože pak nádherně ty lidi usadíš. Prostě řekne ti, jak on ví, že prostě jak on nejlíp, třeba některý hejter nejlíp vždycky ví, že ty nemáš natáčet. Nulová informační hodnota. Bod za B prostě v tomhle ohledu je nulová informační hodnota, ale tady ten bod za B má ještě podbod, nebo ti jako fakt napíše něco, co jako fakt bez ironie nevíš. Nějakou konstruktivní kritiku, a to je užitečný vědět. Nebo za C ti hejter může napsat libovolnou kravinu namlácenou do klávesnice v záchvatu afektu. Furt dokola. No, tak dál. Teď si pustíme úryvek z toho videa, na který chci reagovat takhle přímo. A oni se jakoby zviditelňují na můj účet, že do jistý milý ten kanál. Ale on je i vtipnej, on je i roztomilej v něčem. V něčem je teda podle mě toxický hodně, ale to je jedno. Prostě má tam, analyzuje ty moje věci, jestli to je umění nebo ne. Však ono vlastně už to je umění, když umělci posuzují, jestli to, co dělám, je umění, jo? Ne. Bohužel, prostě ne. Zase za A. Moje veřejně prezentovaná monologická úvaha o tom, jestli Antonín Dolák dělá umění, není důkazem, že je to umění, a samotný vznik té události mého monologu také není zrodem umění. Je to polemika. Máme slova, které pojmenovávají významy činností, které děláme. Proto je máme. A máme slovo, které se jmenuje polemika, který vystihuje to, co to je. Za B. To, že vedu tu polemiku, může vyvolávat klamný dojem, že tím je to téma antonínovsko-dolákovského umění jakoby legitimizovaným sporem. A já říkám, že ne. Prostě tady o tom není sporu. Vlastně to moje video je o dvou paralelních tématech, která se náhodou potkávají. O tom, co je pseudoumění, a pak další téma, snaha definovat umění. Ta debata se vlastně nevede o tom, jestli je to umění nebo ne, ale o tom, že to slovo začíná umírat stářím, když se na něj nabaluje tohle všechno. Za C. Antonín je prostě taky roztomilej, on je jak štěňátko. Prostě přesně potvrzuje to, co jsem říkal, že touží stát se umělcem. Já bych mu to přál, tak jo, klidně, ale udělej něco, co je umění. A já se nechci teď znova pustit do definice umění jako takového. Už jsem to zkusil, bylo to poučné, zábavné, ale nechci už znova sám. Definice umění je fraktální problém. Pořád se dá jít hlouběji a nacházet ty samé problémy. To je můj novej krásný výrok. A myslím, že jsem překonal Merlina Mansona s jeho výrokem, že umění je jeden velký otazník, kterým nám nic neříká. Já jsem ten problém zpřesnil, ale nikam neposunul. Navíc Marilyn Manson je slavný a já jsem hovno. A ještě mám jeden výrok na téma umění, ke kterému jsem dozrál. Dvojtečka. Problém při definici umění nastává ve chvíli, kdy ti dojde, že nemůžeš použít žádné slovo s abstraktním chápáním jeho významu, protože tím se okamžitě bortí celá konstrukce vyřčené definice. Já jsem úplnej definátor, hele. Ale umění, na tom jsem selhal. Antoníne, chceš být umělcem? Pojď, přijeď, vem kytaru, naladíme ji hlavně a nahrajeme umělecké dílo. A nebo nahrajeme sračku, nevím. Rád bych někdy složil něco, co bych já dokázal obhájit sám před sebou, a to se mi nikdy nepovedlo. Dej bože, ať jsem jednou umělcem sám před sebou dřív, než zhynu. Když uděláte, pane Antoníne Doláku, něco uměleckého, tak já slibuji, já to nezapřu. A tady končí mé video. Dejte like Dolákovi, protože tohle je posun. Bez cenzury bude lépe. Bez cenzury možná i definujeme, co je umění a co ne. Napište Toníčkovi něco hezkého do komentářů, protože, jak sám říká, tak má rád pochvalu a já ho tímto veřejně chválím. Bez jakékoliv nadsázky, bez ironie. Já ho chválím za to, že se vydal cestou bez cenzury. Snad přijde doba,
kdy třeba jednou natočím video s názvem Umělec Antonín Dolák. A tím se s vámi loučím definitivně podruhý. Dejte like i mně, protože co si budeme povídat, jsem cool. Jsem cool, já vytvářím dějiny, brácho. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Pokud jste hater, tak to tam napište a ještě si pak z fejkovýho profilu dejte na svůj vlastní hate like. No a to je vše. Přijďte na náš Discord. Odkazy na všechno máte pod videem. Na našem Discordu také není cenzura a nikdy nebyla. Pa, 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 pa.